K oslavám 100 let založení republiky se připojí také Pražská muzea. Ve dnech 27. a 28. října, kdy budou oslavy vrcholit, bude většina muzeí v metropoli vítat návštěvníky zdarma nebo za symbolické vstupné. Konec konců i většina pražských muzeí v roce 1918 existovala, takže i díky tomu ve všech těch muzeích mohly vzniknout krásné výstavy a další projekty, které jsou věnovány výročí republiky, a tak jsme si řekli, že by bylo fajn je nabídnout návštěvníkům, aby se s nimi mohli seznámit, aby si mohli ty výstavy třeba projít. Vedle muzea hlavního města Prahy se k oslavě výročí připojí také třeba Národní muzeum, Obecní dům, Muzeum policie České republiky a řada dalších. Některá muzea mají navíc připravený také doprovodný program pro rodiny s dětmi. Památník národního písemnictví otevře veřejnosti zdarma Letohrádek Hvězda. Návštěvníci si mohou prohlédnout naše výstavy Ferdinand II. Tyrolský a naše Francie. Plus jsme přichystali v sobotu 27. října proběhne workshop pro děti. Vlastně lektorka s dětmi projde to století, které si připomínáme, a hravou formu jim přiblíží nejvýznamnější spisovatele Josefa Čapka, Vítězslava Nezvala a další. Na své si ale přijdou i pamětníci a milovníci vojenské a válečné historie. Představeny budou desítky historických letadel, které připomenou československou historii letectví, ale i současná a historická technika armády České republiky. Vojenský historický ústav připravil na oslavy 100. výročí zdarma výstavu Doteky státnosti, vstup zdarma do leteckého muzea Kbely, a především to bude několik desítek exponátů, které se představí na Letné od 26. do 28. Tam budou představeny tanky a bojová vozidla. Kompletní program akcí si zájemci mohou přečíst na webových stránkách společnéstoletí.cz. Podrobné informace budou dostupné také z mobilní aplikace, kterou je možné stahovat na webových stránkách www.společnéstoletí.cz/národní oslavy. Aplikaci je možné stahovat už nyní. Kristýna Svobodová, Televize Praha.